Takže, jak vyrobit super auto? Vezmeme prémiový vůz, jedenkrát. Máme. Zde 2,5, 141 kW. Je jasný, že po úpravách to bude mít takových 60-70 kW víc. Takže se na to podíváme. Takže odmontujeme tohle. To je snad jasný, že jo? Že co neřve, to nejde. Video berte s rezervou. Dál, navaříme tohle. Tak, další věc. To ne, to taky ne. V životě jsem to nepoužíval, v životě jsem to na žádném autě neměl, takže teď přišel jeho čas. Filtr máme. Automobilu level 1000, vole. No, to bych chtěl možná vysát. Vysajem brouky. Takže filtr je tam, tak to tam jdeme jebnout, no. Jak jsem říkal, teď by tam mělo být nějakých 70 kW navíc, tak jdeme na to. Tak to máte tohle. To si děláš prdel.